Dámy a pánové, vítajte pri ďalšej session Dead by Daylight. Ešte raz to poviem, hej. Dámy a pánové, vítajte pri ďalšej session Dead by Daylight. Part asi, ja neviem, 105 alebo 106, odkedy to natáčame. Adam, DBDčko je tu, DBDčko is here, DBDčko je real. Takže tak, skoto sme najpríjemnejšiu komunitu, za to ja nemôžem. Píšta má príjemnejšiu. Jak kdy, no. Teda na mě nie sú príjemný, ale na zvyšok sveta sú. Na mě taky ne. Dámy a páni, dnes tu bude Pišta, streamer, odkaz v popise, ak tam není, tak mi povedzte, ja ho tam doplním. Remo a Horvátik. Veľká skvadra, Dream Team. Verím, že dneska to bude padať. Remo ale sabotuje mapy. Remo má mapy u prdele. Takže uvidíme. Vše v tvojom svete! Normálne, ja som normálne, oni, ja som mimoň. Ja žijem vo svojom dream worlde proste, v inom mojom svete. Ale to ne, ale tak je to každopádne neobvyklý, ne? No toto je, no nie, ja som to pochopil, ak si to myslel, ale chápeš, za to slovo sled ťa musím vyhlásiť. Ty si ma vyhlásil za to, že chodím do škôlky, tak ja ťa vyhlásim za to, že Skotos, ale hej, v tvojom svete to je pravda, v tvojom svete máš pravdu, máš právo na názor. V tvojom svete si myslíš, že ľudí tvoj názor zaujíma. Presne, to mi vlastne teraz Pišta dropol. Dík. Proste, ja sa teším celý deň na to, že zahráme DVDčko a toto mi povie, ty kokos. Ak niekde začít musíš proste. No. That true, hej. Ja nemám ready, let's go. Začal bych tým, že dám ready. No, tati, už vás sere, ešte sme nezačali, už vás sere. Som, nemá letal. Som hore, bežím dolu. Má heartbeat? Nevím, co to je. Rytier. Nice, to jsem chcel. Čau Horvát, pome. Proč bereš Vigil, prosím tě? Tak, aby se mi Dead Heart, aby se mi to dalo nižší. Ne, nenašel ma. Čekuj, laguje mi to, laguje. A mne, a mne. Dobre. Sakra, nic nevidím. Sloppy. Jo, to sa hráva. Čo si dát? Větší jasy. No a hey. To pustí tucha, tak som skončil. To nikto nepoužíva, ale Pišta. Ne. Větší jas? No jasné, to vôbec nikto. To je cheating. To je... No. Já myslel fyzicky na tom monitoru, víš? Ja, aha. Tak to pohoda. Dobre, ja som na jedenáctke. Som na jedenáctke. Remo, ty si umrel na jednotke a dvanáctka je predok mapy, hej, kde je ten portál do tej Underworldu. No, ten děláme já teďka. Ten sa nemá, ale dobre. Jak to, že sa nemá? No, pretože je na okraji. To je, keď ho upravíš, tak killer už nikdy v živote nemusí skontrolovať gen dopredu. No práve, ale strašne mu to zjednodušuješ. Tam si musíš ísť honiť, přece. Ja som pri Removi. Ja som v tom, že to hrozne zjednodušuješ. Tady je krásne místo, kde sa dá chasovať a ty, když ho zatáhneš, aj tak myslíš. Tak najednou... Ježím. Od akce. Má nowhere hide. Nowhere to hide. Nursis. O, aké to jeho PR-ko. Nursis, nowhere to hide. Takže má dva aura perky. On projde po Removi. A divné, že nemá letal. Letal. Divné, že nemá letal. Čo robí? Tam si musíme vzít, když takhle chytneme killera, který... Tuneluje. Tak. Který tuneluje, tak musíme vzít takovej ten... Ano. Nevím, za perk. No to je jedno už. Out of record. Že druhou stage můžeš pauznout. No to chápem, čo je. Ale to už je neskoro, keď tuneluješ. Ty vole, on mě viděl. Ne, nesunavi, vyfarmíš ho. To byla blbost. Ahoj Danka, ahoj. Jak nevadí. On je po Removi. No tak to je jasný. WTF, co to bylo za brainlag zase? Vždyť to bylo jasný. Chorvat. Nevadí. Já jsem strehu, Nika, já jsem strehu. Tak pojďme se hodit aspoň místo něho. No, já mám... Neurobí nič. On proti těma nehytne. To je dobré, tak ho zablokujeme. Jsem pod paletou, tu byl někdo. No, já jsem tady byl, no. Je, on má nowhere to hide, že? Hm.
buď pod paletou. Dobré, dobré, ale mohl by být distracted teďka, ne? Ježi, on má morí. Aha. Och. Tak to mě, tak to jsem tam chcípnul zbytečně. Tak nevadí, první hra, ne? A já mu napíšem pár pěkný slov potom. Kubrick, ahoj. Tak prej ne, jdu do BDS kámošem, pak přijdu. Tak prej ne, Kobro je teraz volný. Drak zase streamuje, Drak zase nemůže, no. Ivan, počkej, on se vrací. On tady někde stojí vedle. No jasné, a rastě ti to? Jo, jo, vrací se, no. Rastě ti to, Pišta? Koľko máš, že mi devěřku? Málo. On tady vedle mě totiž stojí Hunter, víš? Ejdem, kuknem ti v lobby, připomeň se v lobby, prosím. Proto to neroste. Nechcem trovat hru kvůli tomu. Počkej, to je vrití, však on chaseuje oného Horváta a ty jsi na huku. No však... Brom, hore. Ježiň, tu jsou není dvere. No dobré, normálně to k tebe nestíhám. Jasné. Jo, stíháš. Ale je to shit, no. Vydrž. To mě nestíháš vyhýlovat. Stíhám, dívej se. Hej, autodidakt někdo používá, aha. Nemám, mám lékarničku vybustěnu. Co jsi položil má? Jdi za mami. Trigrade skill. Cože? Máš Edon na lékarničku, že keď trafíš great, tak ti to brutálně skočí a já trafám iba greaty. What? Potom keď aj, že zdvíháte někoho zo zeme, tak on se sám rychlejší healuje, jak bije ho. Pare, busom posral. Prečtala Ori, ale ja som imunný. Jop, strátil ma. Pusti, pusti, pusti. Easy. Čo? Netrafi. Dobre, učekaj, tak fundament. Dobre, sundament. Pekne. Poď. Easy. To je. Ale som sa tam, kdybych sa tam nezasek, tyjo, tak... Čo robíš má premium gen, Pišto? Ešte? Neviem, čo... Buchol gen? No, proč to... No, no neviem, tak iskri. Nie, nie, on už iskri, on už do neho kopol. Aha. A já o Survivoru bude ten mikýř, že vlastně. Že Survivor vlákno je, ale na výměnu manželek vlákno není. Může být. Všechno může být. Protože neslyším heartbeat. Orvá, čo robíš? Nepopíš tu? Nemal si palet. Nemal som, neviem. Si ho jej... Zarejzal. To je GG. Pojď se mnou, není, pojď, pojď, pojď. Koko, to čo má za rádius prostě? Kurva, já jsem to myslel. Dovaj. On nemá rádius, ten killer. On stojí za mnou, já ho neočujem. Pekne. Takže, Remo, vravil si, že ty sám seba revivuješ do zeme rýchlejšie, ako teba niekto iný? To som nevedel. Áno, bude sklopy. Máš potom červené healovanie. Ty to mačkám! Aspoň sa mi to vidí, môžem sa miliť, ale... No ja neviem, ale keď ty niekoho revivuješ do zeme, podľa mňa to není healovanie. Nechám si to vedle tvoj stream, jasné, tvrdá, pohodičke. Jo, tá rýma je hrozne nepříjemná, chlapci, to vám poviem teda. Čo je nepríjemné? Čo je? Ta rýma. Rýma, vy aj Rýmu ako mestu hovoríte v ženskom rode? Jasné, máte Rýma, Paríža, Barcelona určite, New Yorka, Londýna, jo, Rýma, Pardubica, Praha.
Ostrava, Olomouca, Brna, Most a... A teda čo, máme vykvracač, čo? Dobrá hra. Dobrý shit to byl, no. Prečo tunelujú tak hrozne? Čo sa stalo, že... Normálne všetkým začalo prepínať, všetci začali tunelovať. Čo sa stalo? Zmenili nejaký ranking systém, alebo čo je zle? Jak se jmenuje takový ten Perk Reassurance? Co to jmenuje? Nevím, co robí. To, co jsem říkal svou dobu. No, jako že ti... Stopku. Stopku. Pouze timer. Já je to, no však ale... Auto... Čo já vím. Já nevím, no tak a teraz zobereme 4 perky len na to, aby jsme oné. Len aby jsme bojovali proti... Proti prostě oné, postihnutým hráčom. Akože je mentálne. Ktorý si potrebuje vybíjať prostě niečo na sebe. Jdem do portálu. Oh, je to reassurance, no. Je. To je ta typka s tým prstom, nie? Z Residenta. Jo, thumbs up. Škoda, akože to mohla být pekná hra. A ještě jeden je dost podobný, že jo? Jo, ale to je pre teba, myslím. To je pre teba. To je, myslím, že to není nikoho, to je free perk. To je taký hook a také dvě dreva jsou tam. To zní moc japonsky. To bylo Nancy. Better together. Better together? Hovoríš o čom? O grupači? Kamaraderie se to jmenuje, ne teďka? Počkej, já nevím, já potřebujem vidět perky. Kdo ještě žije? Jo, Tomá, čo robíš? Bývalý kinship, no. A nechoď ku němu. Osm tam radšej. Někde nemá kill. Nebo někde nemá další. To je true, choď k portálu, tam tě nebude počuť. Kolik máš těch hodin? Keď sa na to pozriem, informácie, hodín v tom mám, 548, málo. Málo, keď budem mať tak 2000, tak potom môžem byť aspoň čiastočne dobrý hráč. Ja mám 700 pare v tom, tady v tom. Pekne. No to je, keď vidím ten gameplay. Jo. Easy clap, dobre, super hra. Čo to bola za hra, chláni? To bych se poblil tady z té hry, jakoby. Poblil? Takže úplně nejhorší. Daj kobro, nejhorší. Já mám 90, pohodě jedem, pohodičke. U nás na Discordě jsou hráči, čo hrávají, tiež začínají teraz, takže pokojně se k ním pridaj. Já bych potřeboval... Já mám 236. Koľko máš? 236. Hodí v debrečku. No. To jsi bláznil, ty kokos. To máš smurfa. To máš smurfa. Ale ty, no jasné. Však to máš tak 1500, podle tvojho gameplay. Však chaseuješ 20 minut. Ale kde sa ste preháňaj. Dobre, 19,5. Sorry. No, jo, krát 10, no. 2361. Koľko? Ešte raz povedz to číslo, koľko máš hodín v DBDčku. 2361. Čo ti hrabe? Tak ty si šéf. Mne sa tak nozdálo. Čo ti hrabe, tak to je extrém. Tak to je extrém. Co se ti píšta nezdalo? No, že si říkal, mám 200 hodin, kam, tak to je blbost. Jsem pak zjistil, no. Dobré. Book saloon. Jdu saloon. Nemá letel. Nemá, robím, jdem oný, ten, hore šibenicu. Já jdem robit milý. Já vidím killera, jenom nevím, co to je zač. OK, to je cvičení. Je to byli. Je to hillbilly, je podobno. A má nějaký to, má nějaký addon na to, že neslyšíš... Neslyšíš motorovku. Na daleko. Fuuu, dobrý je. Bro, kde je 12? Dvanáctka, nevím teraz, vydrž. Kusok od šipenice. Jsi s ním dole? Ty jsi s ním dole? Jo. Já dělám main. Osem robím, hej, gen potom. Dobře jdeš, dobře jdeš. Víš to, abo se učí ode mě, já proti hillbilly mu jsem bol, dost mal ťažký, oný, utek. Takovýhle dlouhý lupy, na který teďka jsi škodost, tak ty jsou nejlepší. Very nice. On to z první ruky, můžu to normálně komentovat.
Je! Slepá! Do ryčí! Do nabural jsem to stěný! Pozor tě, Vuk. Vuk. Já vím. Teraz. Já jsem ti, jas. Teraz. Pozor. Dobré. On má barbecue. Dobré, jde k tomu, čo je najďalej. Takže... Ale Deadman rob... Speech. Robte. Super, takže všetci zarastí yeah, anegeny. Beží naspäť. Aha, do hajzlu. To ráč, doufám, že nejde po tobě. Prostě mám 9-9. Jde po mně, je to dobrý. Je to dobrý. Já těž robím na té straně. Kde jsem je spravil? Ale úplně na konci. Daj mi heal, prosím. Dobré, mu díkáš, díky svička. Posral jsem to. Nevadí, ten ťa chcel? Ne, dobré, šel, já jsem to posral. A jsem ho ztratil? Beží naspět, kubo, jako kde byl? Ztratil mě. Já mám decisive. Tak, a nech ma zobere. Pojď, ber ma. Tam máš ty dement. To kdo dostal hit? Nikdo. Má plus 10 dřeva, takzvaně. Prchádi, jsem vnitř. DBS, Kutos? Jo. Podáme, nejdej basement, nejdej basement, to tuneluju, všetci jdu tunelovat iba dneska. Je v šeku, tady je vždycky v šeku. Ne, jo, aha, jo, není. Nechcete vlastně. Si ho někdo zobrať? Já fakt jako to už nedám. Ale dá. A já mám ještě to, já mám ještě baterku. On ma pustil! Pojď do menu nahoru klidně, jestli chceš. Počkej, musím se, o ne, já jsem dal Dead Heart, on mi ma zabil jinak. On mi ma prešel pílou a basementou, tam jsem dal Dead Heart. Mendem se a potřebujem heal, prosím. Který pankovi tu světí? Tak prosím, heal diva, prosím. Chlapci, last gen? Nice, Ježin. Tuto hru chcem si uložit někam. Oh. Robím za šibenicou, gen, keď tak. Nazdar, nekro. Jak se daří, pane Oli? Já se jdu chasovat, mě nebaví ty geny. Pokojně si ji užij. Dobré, prostě já najdem killera. No, můžeš dávat čeště. Musel to vyprdnul. Je, mám u seba. Já počkaj, ty čo robíš za tou šibenicou? Kdo to je? Tu pojď. Já jsem byl za šibenicou. Já potřebujem dokončit gen s někým. Kde jste? Kde robíte gen? Dokončit. Nemůžem, mám tu killera. Mě v středě robí. Kámo, zhodil jsem 0 paliet. A jednu. Možno jednu? Ne, ale ja... 0 paliet, chalani, som zhodil. Ty kokos, tak to má vyzerať. Dostal stun. Za šibenicou. Pod heal, Billy. Diskonektne. Nie, on to diskonektne, stojí. Nie, prosím, nie. Nie, prosím, nie. Ja potrebujem upraviť gen. Nediskonektuj, prosím. Vydrž to, ty pusy, vydrž to. Ne, asi maminka ho volala. Ahoj, ľudská. Odkiaľ ide, Remo? Potřebujeme dokončit ten gen s někým, Remo, nepušte to. On je v onom všekusu. Pojď. Ježišmarja! Já jdu basement, chlapci. Já jsem to úplně posral. Dead Heart. Víte, co to je palet vakuum? Ano. Ano. Tak přesně to jsem chtěl udělat, akorát jsem to myslnul. Barbecue. Nevědě jsem, ale vědě jste vy. Nech jde za mnou, já jsem vedla mainy. Tady to někdo pro mě, jo? Já otvárám brán na 9-9, až potom pojedem, skurně. Počkej, já mám deliverance, ty vole, já mám deliverance, pohodě. Pome. Chilluj. Jsem brána, brána na šestke, je kdo otvoril? Dobre, brána na šestke, pojď, pišta. Pěkně. Pěkně.
vedľa hlavnej je otvorené. Dobre, bežíš, Pišta, ale neviem, či to nestíhate, to pôjde rovno sem. Pácha, druhá brána. On ťa chcel, ja ti vravím, jo. Ne, tuneluj, neviem prečo, ale. Poď, to stíhaš, poď. Poď, to stíhaš, ja bežím preč. Pišta, nie, Pišta, poď. Toto ja už nerobím. Včera som skapal dvakrát len kvôli tomu, že som nevybehol von. Najlepšia hra toto. Je mi jedno teraz, za mňa to je najlepšia hra, lebo som celý čas sa chaseoval. Lenže bol slabko. Tak on to mal dosť ťažké, keďže na konzoli, asi. To si... Počkej, už... on mal Green and Brands, Bamboozle, Deadman a Barbecue. Barbecue, takže mal, takže čo, nemal ani Hex, ani Scorch. A bol to nejaký Mike. A za mňa najlepšia hra. Neviem, či súhlasíte, ale za mňa bola najlepšia. Jo, určite. Jaže, co to je za perk, Mike? Akože, Shure MV7, vieš? OSM7B. Mapa, ktorá je najväčším problémom pre Kobra. 18. A pocit ženy, a toľko otázok. Čo? Korapt. Nechceme sa schovať? Je to night. Nechcete sa schovať, kedy je korapt? Je, on mne videl. Tak nič, dobre. Ne, neviděl. Ježím, garáž. Je na midu teďka? 10 zarastená, jednotka zarastená. Je na dvojce, jestli tohle... To je devina, nie dvojce. Taky na dvíce. Jo, já jdem robit devinu. A jde po midu zpátky, jde na šestku. Na osmičku. Pojď, no, Horvat, jak můžeš. Nevím, či nás neviděl. Myslím, že dal spell. Poslal Knighta zase někde na čtyrku. Jo. Horvat jde. Ale sám je na midu, sám je na osmičku. Ide. No nič, jdem si koupit rybičky. Asi děláme geny teda? Děláme geny. My utěkáme s Horvatom. Kdo je predo mnou? Já. Nechaj mi okno. Dobre. Já jsem se úplně odnaučil trefovat great skill checky, když jsem to hrál prostě na těch 20 FPS, nebo tak něco. Kam on má furt nahaňa? On je zdravý? Remo, čau. Jejda! Jaké rybičky, Fogino? Ahoj, nevím, dorobíš gen na trojke, ale jdem k tebe, potřebujem dorobit s tebou. Lekej daleko. Co, bro? Jihovi. Hej, som na trojke, nechoďte na trojku, prosím vás, hej. To je koniec cesty, ja neviem, ktorá. Chceš dokončiť? Asi je opravovať. A musím, určite ho musím dokončiť, to viem. Se mnou. S niekým. No tak ja to proste takhle pustím, ne? Nie. Ale ne, až na konci. Tam je... Má Edon, že keď vás nechytí guard jeho, tak vám dá spomalenie a únavu. Pišta, ja ťa mám rád. Neser ma, prosím. Spomalňa unu. Easy clap, pome, Pišta, pome. Lubo, dodi na deviatku, ak potrebuješ ešte. Ja tam... Nakoľko je ten gen? Ja bych spíš udial... Ja počkaj, ja potrebujem finishnúť. Bežím. Potom pôjdeme na šestku hrvať. Pišta, Big Trolls. Ale on to robí vždycky. A teraz príde Pišta a finishne. Máš tam killera, takže GG. Je tady... Máte tam garda. No tak, taký guard, že... Nemáme. No a jak sa volá? Duch? Lebo oni sú troch typov a jeden jailer, guard a niečo, ne? Čo robí ten killer? Však máme gen a není ani hook? Však také akvárka, že prísavka, morské rybičky, také proste rybičky do akvárka. Počkaj, prísavník je sladkovodná ryba a morské rybičky sú slanovodná ryba. To by som asi nedal úplne do tej istej vody. To sem podial. No jen pokračujte v naháňaní. Kamo, no tady ten barák nemá okno, to si děláš kozy, ne? Ten barák nemá okno, ne? Já jsem podpalet, ne, dobré. Jdem robit, to je co. Horvat, už si pušol ten gen? Horvat. Už mě hotový. Paže, to mi nerob. Jdem robit garden. Jo, pojďte někdo šestku, Horvat, jak můžeš. To je garden? Aha, jednotka, jo. Horvat, pojď na šestku, jak můžeš. Ja potrebujem opravovať s niekým. Ha. Ja potrebujem opravovať s niekým plných 8... Nepočul som kvôli skillčeku skillček.
Kdo to dal? Ne, Dano. Ne, on mě má uši, já se mají. Ne. Nemám je. Dík, Remo, robíš jednotku, hej, běžím k tebe. Ano. Horvat, nechceš chytat hit? Mám je, teď mě má. Nemě má, nemám je! Horvat, nejdeš chytat hit a predloží chase? Co to je? Bez jak mod check, bez jak tu není, bez jaka nebaví DBDčko. Bez jak nemá rád dobré hry. Tak to Tak už se na mě vyprdnul. No budeš je po mně. To odkiaľ si Dano zobral TL-ka, to je isto restov emot. Danka, čo? Dani, ako ono je? Sa máš? Už si zdravá? Si prespala 16 hodín, že si vravela? Berám hore 9. Jo, pome... Poď do mainy. Do mainy, jojo. Poveď člopek, čo nehrá Apex, však to je dobré. Ano, počúvam, nepýta. Udial si takovú kravinu, až to toho killera zmátlo, to je dosť pravda. Jojo. Jumpscarovať killera. Dneska som sa inak naučil, čo je palet vacuuming. Som to nevedel. Či palet vacuum. Baran. To kto je tu hitnutý? Prohýl kucí. Daj, dám ti heal, idrž. Danke. Idem okolo jednotky. Pôjde, pôjde. Ale mene. Killera nemám. Čiže mám ten vigil. Ramon, kde si? Počkej, odešiel mám ten. No odešiel mám prúvko. Ja už som zdravá reko, rybička. Výborné. Neviem, kde je killer. Ani ja. No mi ide. Tamo ten je frustrovaný jak blázen, ten killer. Ale ja, prvého killera nám dá, čo nás pozbiera jak jahody a potom nás dá dvoch takýchto. Mňa by zaujímalo, že ti tá hra to robí, že ha, teraz som s nimi, dobre vie, chápeš? Alebo proste, jak to funguje. Horvát, Gejta, Gejta. Ktorú? Ktorú? 4. 4 a druhá je 8. 4 a 8 sú. 9 je na ceste rovno? Ja na sebe vezmu killera. On dává garda na devítku a půjde na čtyřku, jo? Jo, garda ne, vidím. Ne. Máš bránu? Jo. Tak to je easy, ne? Jestli nemá ten noet. Tak odevídej bránu. Dávaj. Danke. Danke, Danka počula si, danke. Díky chalani za ty geny. Vampire Survivors. Čože? Ne, že jsme hráli Vampire Survivors, když jsem neměl baterku a teďka koukám, že si to někdo z mých friendů koupil taky a hraje to taky. Takže jste v gate, můžem jíst? Jdem s vámi. Já jsem v té druhé, co už je otvorená. Obe jsou otvorené. No, tak tam, kde je guard. Dobře, už to není. Hora, ty máš hope, že? Pověď, že máš hope. Pozor, když tě chytí guard, tak nemůžeš odejít z té hry. Čo? Ale to sami vidí, že addon musí být. Čo, to je to v základě, myslím, to musí být blbosně. Díky chalani, iba dva geny už potřebujeme s někým dorazit, plně opravit. Potřebujeme ještě dvě palety, dvě palety zhodit. Mal popa, search, Lightborn. Corrupt a Lightborn. To je Shadowborn, ne? To je Lightborn, Lightborn. Takže Kobro, daj iba fantastickú hru. Ďakujem, že ma zase niekto otočil do hlavou. Garden of Joy, to by som mohol vedieť naspamäť už, 11. Som... Na... Letal. Som pri maine. Á, Blight. Ale netrafil, je na mide. Ide. Kde sú tu geny? Pri skleníku. Dávam sem ten oni. Ty vole, co blbneš? Čo Horvat, čo si tam dal? Na to dvíhanie. Ja ten bun. Myslím tým, že je Valentín, spíš tej, ja som 2 roky ženatý. Mám hex! Na hlavní je hex. Idem ho požehnať, Ktorej? Hex tento. Desina, neviem, nestiel som rešta, na desine je killer. Jo, ten, Bloodfeather, ne? Áno. To je čo, že zarastú všetky palety, keď ťa hitne? Áno. Potrebujem s niekým urobiť, one. Skoro si ho dal dole. Poďte, one.
Potřebujeme s někým gen robiť. Prosím. On bude mít ale ten, že? Barbecue do háje. Nemá. Nemá. No já jsem s Lubom krytý. Máme Discord. Máme distortion. Myslím tým, ale nič. Však spíste, že normálně se vyjadrují. Čo si nějaký dotklivý, však halo. Ne, chill, kam on má ten? Čo má? Udržanie. Čo má? Pekne, pojď snesiť! Ne, nechci. Ježi, ja tě nechci pofarmit, chápeš? Ale ve... si mal čas, ja by som ušiel, veď tu sú tri ďalšie palety. Chill. Vy máš... Dobre. Halo, ja jak nikdy víc, ja chci ešte. Píšta. Ja mám reassurance ešte, ja mám reassurance. Čili nezajdeš? No zajtra je deň prísneho postu, takže nezajdem. My chodíme pravidelne každý mesiac 5 razy. My si dokazujeme lásku 80 krát za mesiac. Nehrotíme to na jeden deň. To nehávame slobodným, čo? Deadlock. Deadlock, OK. Kde robíš gen, Remo? What the hell? Pred mainou. Pred mainou? Pri skleníku? Jo. Nie, napravo. Nie doľava, ale dopravo. Chceš heal? Môžeš dať. Už budú dároky, šíš? Jak bez, jak Stevie 2 roky? Jak už budú 2 roky? To už sú 2 roky. To už budú 3 roky. Však 21, 22, 23, 24. Prečo keď konečne nájdem Rema, tak je tu killer. Nechal mne, šlo pryč. No poď. O, tak to jsem si neužil tohle. Proč? Já nevím, bylo to scary. Já jsem na mále každou chvíli. Pěkně. Nechal ma. To už budou 3 roky, Steve, ne 2. Já jsem nebyl. Má search? Search. Já jsem chtěl chainovat blindy, ale neumím ten timing, sakra. Čo si chcel chainovať blindy? Jaj, chápem, viem. Pak musíš odhadnout asi v rámci 0,2 sekundy, že mu dáš blind nahned, jako druhej. Horvat, kde robíš gen? Ježím, Pišta visí, Remo je hitnutý, idem po Pištu. Rob gen, Horvat. No hlavní chasery si vyrovnávajú kríže na hauku. Môžem ti dať heal, prosím? No, jasný. Budu rád. Asi mě nebude chtít pan killer, asi ne. Jsem pod paletou, pojď! Už nic, už nic. Prasa. Easy. Pojďme na gen. Potřebujeme genož s někým robiť. Nemá barbecue. Ale jde za vámi dvoma. Nemá jak. Pacha. Ale tak... No. Ale jde. Tak se hoň a budu dělat gen. Nekope. Já jsem měl deliverance. Pěkné zjištění. Basement v maine. Actually no. Nehal ma. Dobre. 15.2. deň osamelých. Čo to je za sračku? Čo, nemôžete byť všetci s niekým? Keby dali do DBD Ježiš, tak by sme z toho húku kríže. Včera sme to akorát riešili. Kde robíte geny? Prečo nie po mne? Nie po tebe? Hej. My robíme tam, jak je to auto. Ja som chcel geny opravovať, ale GG no. To ty auto. Dva. Ajeje, kučo. Ajeje. Nechtěl bych. Pustil ma. Ahoj, Draxi. Prosím, môžem s niekým drž ten gen? Píšta, kde robíš gen? Šaku. Ja, tu mám niekoho. Pri skleníku. Ahoj, Draxi, ahoj. Som ti písal, asi im stream. Aký bol stream dneska, Drax? Deň osamelých, veď to vôbec netra... Nejde sem zase. Dobre, má oné. Musím mať Discord, tomu neverím už.
Kde robíš Pišta Cannon? Krásně, dobré ráno. Šek, šek. Šek, běžím k tebe. Tady horvat, kouká na mě z okna. Je. Ahoj Starla, ahoj. Ještě v šeku. Počúvajte, můžete prestať to killera vodit tam, kde jsou geny, které někdo upravuje, prosím. On tam došel sám. Remo, kde robíš gen? Zase prískodí. Ej vole, dobre, jdem k skleníku znova. Není špatnej ten klučina. No je, dal mi až hit. Počkaj, to mám iba dva geny. Stará, ďakujem krásne 27 mesiacov, pane, ven cením tú podporu. Ako sa máš, Maro, že? Jak to ide? Cením to. Veľmi si to vážim. Ďakujem ti, Starlav. Ďakujem. Mám to. Ďakujem. Mám event. Deadlock. Ľubím vás všetkých. Ne, dohaje. Nemám vám búzo, ne? Rúfam. Ja idem robiť main. Aby tu je ešte. Shake robíš a tam je killer. Tu je gen ešte. A našel som Rema. To bylo, boj. Není dobrý, vôbec není dobrý. Co to bylo, boj? Pišta, zbieraj glyfy. Zbieraj glyfy. Pozdrav Pištu, že ho pozdravuje Pištej. Honí mě. Tak si to užívaj, keď ťa niekto honí. Kobro, ty špinavec. Honí mě. Však buď rád? Či to nemáš rád? Bacha. On mě nechal. Co blbne. Ježi, mě ho je tak ľúto. A ty bys to vyrušili Discordencem. Jo. Jo. Teď je tady, mám vigil. Tu heal. Je v dožiku. Je tam paleta ještě? Ne, ale má. Je tady paleta, no. Uho, stihni to. Dík. Jo. Ťažko veľa roboty, unavený som a nikdy nie je na to, aby nemohlo byť horšie. Nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť horšie, súhlasím. Kde si žil, ujo killer? Idem robiť main. On je po mne zase! Čak, si jediný, ktorého dokáže dobehnúť. Počkaj, to znelo zle. Tak som to nemyslel, som myslel dobrom. Prepáč, naozaj som to vynimočne myslel zle. Si jediný, ktorého vie dohoniť. Roman, to si ty? Hej. Nebyl. Dobre, call me again. WTF, to som doufal, že... Pozor, aby som šiel basement. Pardon, chcel som ísť o DVDčku, ale ten stream je stále sťahuje 500 rýchlosťou minulého týždňa, takže sťahoval novú hru už 4 hodiny. Než som mohol hrať, chápem Drax, úplne pôjde Draxiku. Zahráme na budúce, teším sa na teba. Ahoj Cezar, ahoj, krásny večer, jak sa ti darí? Mám Deliverance, ale zároveň som vysel dvakrát už, takže je mi to na hovno. Jo. A ty ako stále zarezávaš vo fitku? Dvakrát týždeň sa snažím, ale tou stravou sa snažím hlavne robiť veľa. A potom... A čo ideš? Snažím sa tou stravou a to fitko je sekundárne. Vieš, lebo ja som cvičil, ale čo bolo z toho, keď som... Už kempy, imena. Tak. Kokot. Poďte, dvaja musíme ísť. Ešte poď, ja z jednej, ty z druhej. A nemáme gate otvorenú? Nemáme, no. To bol na čo toto? Ja aspoň výmena. Jo. Ja mám teda assurance. No ale že ani Remo nesmie skapať. Ty ten druhý moc? Doriteľ, ne po Removi. Remo, máme z otvora gate-u? Som pri jednej. Ja viem, no však pri tej. Ty hodním teba. Koče, môžeš, ale... Pišta, stoj! Dobrá, nejde. Za náma? Nie, na parkovisku. Na parkovisku za náma s Remom. Remo, gate tu máš na 50. Ale druhá gate myslím vzadu. Tam nedobehne. Druhá gate na dvojke. A to je Remo, poď. Poď, Remo. Poď, aj. No to musím vypočítať teraz. On ma nepustí stade. Poď, máš animáciu. Ne. Chalani, dolná gate. Prosím, help. Je, tak mi řekni číslo, já nevím, kde to je. 7. Okay. Dobře, jsem tam. Mysl. Pustil nás, pustil. Počkej, chill. No rychlo, bo. To nedobehne takýto killer. Aha. Prosím. Remo, jdeš zachraňovat. Jsem nainstaloval Windows na nový SSD a přesouvám mi data. Cezar, držím palce. Alebo daj mi rychlo heal, prosím. To zachráníme. No počkaj,
teraz čakaj ten Blood Warden. Dívej sa. Pozri sa, Remo. Čakaj ten Blood Warden. Je, ale nesedie solidne daleko. Nič. To dáme, nemá novet. Obe gatey sú otvorené? Nie. Dobre chalani. Má tam reassurance, takže máme čas. No tak choď otvoriť druhú gatey. Remo, ty si hitnutý. Ja som tady u nej. To som. Rahitnutý nie si, ale jo. On stojí pred ním. No dobre, ja skapem, ale ja sa obetujem za Arvata. Utekaj. Už tam bežíš. Áno. No, pôjde, pôjde. Utekaj tu. Nevadí, nevadí. Dobrá. Utečte. Dobre, dobre, bere mňa, ja som minus. Bežte. Dobre, píšte minus. Pome. Ja som v bráne, chalani. O, totiž vypadalo. Ja som myslel, že hitne skoto se. Nehytol, no. Neviem, nejaký divný to bolo. Sorry, ak som niečo posral. Dvakrát týždeň, to je malo. Máš asi veľa veci na práci. Hej. 20 hodín som v robote, 15 hodín streamujem a mám ženu. A z toho som ešte 2 hodiny v gyme. A ešte 2 plus 2 hodiny gym. Remochod von. Na druhú getu. Dobre. Dvakrát týždeň je málo. Pištej, môžeš byť rád, že niekto človek vôbec hodí do gymu. Ty ježin, Horvat, jaký dead hard do tej gety si dal. Ty kokos to... Chalán, pozrite, prosím, Gany. Teda perky. Sorry, ja som ušiel. Surge, deadlock, o tom sme vedeli, blood favor, to sme vedeli, letal sme vedeli. Takže mal hex. Mal hex a... Takže mal hex a za mňa to bola dobrá hra. Jo, ja by som si zopakoval. Takže jo, výborná hra, Kobro a hex, prosím. 9-9-9. Ja som tiež cirkus. Cirkus, on ma letal. Tady, tak idem, tady je to jeden veľký cirkus. Koň blbý, zlakol som sa. Keby máš kolum spíry, nezakneš sa. Čaky. Dobre. Mal si ho pri sebe. Ja robím... Ty kokos, jednotku. Pošleš mi sexy fotku s popolom na čele? Drax, pošlem. Hej, ty vieš, čo je popol na čelo, Drax? Hell, je dobre, ty. 15.2. aspoň deň osamelých. To je... ale pozajtra, nie zajtra. Naháňa niekoho? Nie. Jo, naháňim je. Hej, fakt? Všeku, no. Sranda, že nemáš teda... ani to neukazuje na tvojom mene. Čiže som chodil na katolickú šu... Jaj, Drax. Bambúzol má. Okej, prvý perk bambúzol. Netrefilo sa trouba. Čo dal abilitu? Jojo. Slice and dice. Teď už sa trefil. Slice and dice. Pojme main asi. Ja robím však. Pojme main, nech roztrhneme mapu. Deadlock, dobre. Tak počkaj, záleží koľko budeme mať rozpracované z mainu, že by si ju až keď bude na 9-9, že by sme ho popli, vieš? Pri šeku sú dva tieto. Je po mne. Takže idem ďalšie rozpracovať. Dobre, nechal mne. Tady niekto ďal Geno, ne, si mi zdá. Vedľa toho šeku niekde. Áno. Ja som ho rozumul. Bežím k šeku. Joj, to mám hrozne na hlas. Vedľa mainu je tiež Gen. No, teď tam máš killera, ne? No, beží za mnou, do šeku. No, ja myslím, Rema. Čo? Horovat, kde si? Hore. Na tom? Na cirkusu? Nie, po kostole. Aha, takhle. Bol služba, o tady nejaká. Nož. Nechceš schytať hit? Rád by som. Ne. Ide po tebe. Jojo. Naľavo paleta. Zbraňový vták, nazdar Ganko. Čik. Ne, stále ide po tebe. Pôjde. Že... Káťa potrebuje 30 minút a Radkovi stačí 30 sekúnd, to ako kde ste vzali zase. To je pravda. Teda, prepač, s Káťou neviem, so mnou. Aha. A, o. Aha. Baraj by ste mali oslovať všetci, teda deň osamelých. Počúvaj, vy ste tak všetci hrozne depresívni. To je strašné. Aha, ida. Čo? Stala sa s tebou obsesia? Jo. To říkaš, Katy? Jo, takže má ten... Jak sa volá?
Ne, no. nemá, já jsem jenom vykřik, ale neměl jsem to. Vykrikl si. Máš expost? Neměl jsem expost, ne. Ne, vykrikl si, stál se z těho obsesie. Právě teraz, kdy bude huknutý někdo jiný okrem těba. Jde po mně, hej, jde po mně Horvat. A Remozor v nějaký jiný gen ještě. To není dobrý, ale má já mám to. Friends till the end. Nemůžem. Tak umrem. Tak pojď preč a píš to, pojď po mně. Já mám reassurance a já mám hlavně ten deliverance. Tak mi daj reassurance, no můžeš mi aj teraz dát reassurance, najprv u stageu. No můžu, ale tak chci sundat. No tak má sundaj. Je ty máš deli, no tak sundaj, ale rychle. Přijde si s tobou vyměním, běž. Jo, vím. Já mám deliverance. Jo, vím. Kde robíš, že mám všeku? Perfektu. Dobrý výkol, Horvat. Dělejte geny. A šel za tebou Skotus, podle mě. Jo. Nebo ne? Jo, hledá tě tam, no. Neví kde je. Jo, teď tě slyšel už. Žváji, že? Jo. No tak, ještě, to je jedno, tak ještě pověsí. Tak Hunter dostane exposed. Bude se s ním nahánět a... Já mám furt ten deliverance. Ty debile. Co se stalo? No já jsem udal ten deliverance. Ty dement, ale tu jsem já. No teď ho, co? Ty běžíš přesně s tou jistou stranou okolo mainu jak já. Dobré, jsem chill. Jen tu za kamen, to nikdo nenajde. Tak to jsem nečekal tohle. Hupsi, Chucky, hupsi. Dobré čer, Prajek, to jsem prýš v štýle obývaná, ale už to nejde. To jsem nečakyoval. Dobré pišta. Ježin, ty si taký shit. Maxamer nejde, iba prvý traja, no. Asi do basementu, čeče. Iba prvý traja. Nie, basement je všeku. Nemôžeš do basementu. Okay. Že ťa nesie ku mne, no ja grcam. Velebno si, ja blejú. Antr, teď máš ten expose. No, mne nevidí, a mám vigil. A kouká, hledal tě. Už tu ide. Ne, on tady stojí pod kopcem, WTF. Ale mě nabíhá ten bar. Expose už nemám. Můžem tě dát dolů? Co? Už je to jedno. Ležeš, pojď, já jdem do cirkusu a příšeku máte rozpracované. Jo, vidím, je za tebou zarastený, vidíš to? Po mojej lavici, po mojej ľavej ruke, za tebou. Vidíš ho těsně popri stěně ten gen. Píš to. Dobre. Jo. Maxamer, cením to, že by si chcel prísť na štýl obývaná. Tomáš, to. Já potřebuji jeden gen dodělat, aby se mi zobrazil někde ten. Úplně pokojně. Já jsem za, aby jsme ho dorobili, protože potom můžeme utěct. Zobrazil. Volá mi ony. To mi nevychádza. Nechal ma. Tak co se tady děje? Jak to, že to? Jak jsem tu. Nikde. Běžím na trojku s Horvatom. V cirkuse je jeden totem. Jaký? Já se tu blízko brám. Jo, tu je gejta. No, píš tady je druhá gejta. Nevím. To bude 10 a 3, ne? Bych řekl. Bambuzl. Cirkus je brána z barany. Jo. Na trojce taky. Robím 13, trojku robím. Ještě, že mám úžasnou ženu, která mi skočí po jedlo, keď já nemůžem. Jdem se z mainu ku tej bráně. Jo, no to nestě. Chalani, kde jste ušli, aby si chytili hit? Čo jste zdrhli obaja do toho cirkusu? Tatari. Pojď. Ale kam zdrhli jen ty dva, dám ti heal, vydrž. Po mne by očaky vybehol, zbadal. Máte ona trojka otvorená.
Jo. Eli by nezahrál DBDčko, ne, Eli to nebaví. No. Bejma malo. Veta. Raymond je tryhardio. To sa robil včera a skápal som kvôli tomu. Ja som na dosť blízko. Ja som na Valentína top bro, ja keď mu tento deň príde úplne zbytečný, to svojím felákom pacnem nejakú sladkosť. Nech sa necítia zle. No presne aj ja. A ja by som môjim kamarátom kúpil čokoládu. Ale nemám kamarátu. Dobré. Už jdu. Ja som taký debil. Nevadí. Ježiš, ja som tak sprostý. No kvôli, toto než... Ja som mal vybehnúť až po vás, nie ako prvý. Bežte chalani. Prosím. Bol to streamer. Nejde. Kde mám kliknúť, aby som si ho mohol rozkliknúť? To musíš trafiť. Pod meno. Trošičku, ja som trafil. Tak to je dobrá blbosť. Áno, perky Deadlock, Friends Till the End, Spice Bomb the Shadow a Bamboozle. Takže nemal Hex a nemal ani Totem. Ne. Ten nemal Hex ani Skoržuk, OK. Ja sa jdu podívat. A za mňa bola vynikajúca hra. Ja som si užil. Me off. Och, this me off. Za mňa úžasná hra. Jaký me off? Je to... Že by mě... Ne. Málem mě ujela ruka a poslal si mi do kuchyně, ale... Málem si chcel napsat Lukáš Tecký. Určitě. Nebudeme to přehánět. Lukáš Tecký prepar tým. Jasne. Dlho jsem nedostal ban, jsem jeden z mála streamerů na CZSK, čo ještě nemá ban Lukáš Tecký, fakt prostě. Daj mi ban prostě. Jestli by bylo, jak se potkali ty dva lidi někde na Omegle nebo kde. A Brz říká, ahoj, a ona žije. Ty po mně nebudeš chtít, abych ti ukázala prsa, a on, ne, já ti zaspívám písničku, můžu, a ona žije, jasně, a Fred si sedne, je to Rusák, a říká, pakaží mi cícky. To by bylo dobrý alert, Pišta, pakaží mi cícky. Ako získať srdcia zvičiť 24. TD počas Valentína. 24, som Garden. Nič moc. Ja som dnu, niekde. Ja tiež som dnu. Nad hore, nad... Dvojka. Idem main. Aha, všetci tu ideme, dobre. Mina. Hillbilly bacha, ak to bol hore. Teraz dostane. Dobre, Horvát, ten zvuk sa mi páčil. Potom poď, ujo, Hillbilly, poď, môj, poď. Uvidíme, jak dlho bude chasovať. Jojo. Čo budeš robiť cez jarné prázdniny? Ľudská, ja nemám jarné prázdniny. Nič, piť pivo. To píšte mi, dobrý povedom. Čo? Horvá furu máš? Slepá ulica. Jo, to poznám. A Luzka, kedy sú jarné prázdniny? Ja neviem, kedy sú... Horvá hor pred hukom, prosím. Kobro, nemusíš posielať žiadny odkaz. Ďakujem. Bol si, no. Dlho si bol ticho. 3, 2, 1. Byl klid, jo. Nemá. Nemá ani bar... Ja som ho blízko. Nemá painres. Myslím. Píšte, ale má popa, kámo. Má jo, popa, má. A je šel Garden teďka? Šel Garden. Jo, já jdu pro run hook vlastně. Já mám ten, choď. Já mám... Deli. Máš tak, 4 bitky. Tak a dáme si Deli. Chod si zobrat sneakersku. Píšta. Ale šel nějak podezřele daleko, nemá nějaký ten? Nemá nějaký. Čo? Undetectable? Počka, Ne, ten Tinkere? Totem Hex. Jaj. Ide bomba. Zatiaľ neviem nič o Hexe. Mňa žiadny neovplyvnil ešte. Škoda, ale týždeň sú jarné ľudská. Čo ty ideš robiť, mi povedz. Práve říkam, Devour. Víš? Aha. Asi nemá. Jo, good. To zistíme, no. Za dva. A teraz ten Discord dance. Nahoře je další, jo. Jo. Tinkerer. Dobre, kam ide?
Já... Ne, ne, ne. Dobre. Už ma... Ne, ne, nechal. Pome vrch, pome vrch, pome vrch. Ale to čo? Dobre. To bychom mohli stihnout možná. Taký lakér. Ne, to nestíháme, ale má popa. Alebo ty kokos. Poď horvat, poď, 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 poď kam, poď kam. Jo, to stihnem kam, to stihnem. Traj. Teď má Tinkerer, jo? Tinkerer, hej, už tam jde za vám. Vlastně to je troja, my jsme tu traja, to je dost rytí. Ne, to je úplně v klidu, to stíháme. Máte... On nič nespraví. Nič, pijem pivo a hodím si kokot. Výborně, víš, já jsem rád. Nič. Kdo jde po Anhuk? Já jdem, já jdem, Doro... Počkej, ty jdeš? Ne, počkej, píš tam a Deli. Jde po mě, byli do San. Píš tam, já mám Deli, ale... Píš tam a Deli, ale já jdem po Rema. Já jdem. Jdeme do Talianska na lyže, tak se pokusím chodit na stream, jak budu. Lucy, samozřejmě, že budu. Kým budem zdravý a živý, streamy neprestanu. 15 hodin týždenně, Scotto Studio pre vás, v službách. Potom si někdy soberem dovolenku. Jo, jo. Tu dole, poď pod preč, nami, asi. Ove, tu dobre, dobre, dobre. Ja som vedel, že sú pod nami. Ja som sa skúšal iba. Tu je gen. Ja som minus, ale zároveň som garden, takže. V tej, vľavo od teba. Vľavo od teba ja je gen. Tam, hej, tam som rozil. Jo, ja, tak to je on. Ja som vysnul paletu. Som hambář. Lucy, uži si lyže a hlavne opatrne. Už si kým máte prázdniny. Deli, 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 takže dělíte geny, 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 chlapci. Geny, geny, či jako? Šel spodem. Spodem nemůže prísť. To se nevím na mid, ale v chillu. Já se odháknu, až bude někoho honit a vezmu si tady to, vezmu si tady, mám gen hned vedle sebe. Nič. Už je tu. Fuuu. Nevím, čo robí ten killer, ten, ale pohoda. Ten perk Reassurance ve mně vzbuzuje. Ano. Mě? Hunter, kde to ne. Robíš gen? Kdo to je hitnutý? Kdo je hitnutý? Tuto byl někdo dole hitnutý. Pišta. Já, ale já mám broken, mám broken. Tak si ho nehaj. Jsi za mnou spíš do, dole. Jde, jde, jde za nami, pišta, běž, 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 běž. Do ryti toto nedáme. Já jdu doleva, ty běž doprava, jo? Je Tinkerer, hej, chlapci. Jak nám budou? Vem ho doprava, vem ho doprava, vem ho doprava, skup. Berem, ale... Mainu. Já nevidím, já nevidím. Tinkerer má to zuba. Jak nám budal, viděli jste to čet? Robím pod hasičky schodmi. Ty vole, aha. Robte. No nevím jak sk, ale včera mají RNPS každý jinak, je to rozumím podle měst. Jo, je to tak, aby nemali všetci naraz, ale nevím prečo. Nevíš prečo, Šimon, je to tak? Moje sestra má lepšie, ona chodí na vysokú, ale zmenia školu, takže pôjde na školu až v septembri. Ľudská, neboj sa, aj ty pôjdeš na vysokú, ale užívaj si, kým máš jarné prázdniny. Najviac na vysokej máš najviac prázdnin, ale až vtedy, keď si dobrá študentka a máš rýchlo skúšky. Inak nemáš. A na strednej a na základke máš prázdniny bez ohľadu na to, jaká si. Krásne, že přejíš zraň spolu hráče. Ahoj, Marketka, ahoj. Víš, tá prepáč som. Nie, hasičské schody. Jo, jo, pod schodama, jo? Jo, no. Jo. Není to garden. Jo, jo, já vím, já. Tak, tak mě healneš? Jo. Tinkerer, shit. Jaha, tak to je Tinkerer na ten gen. Jakože, mohli s ním jasný. Tinkerer má remo. No už teraz nič. Dobre, tak už ti nepovím. Easy class, dva great skill checky. Kde jste, remo? Šel jsem asi, ne? Nebo ne? Beží tam, beží tam, ne, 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 beží tam, beží za vami. Kde si Remo? Pri... Hore, v knižnici. Jeden totem som zničí, jeden je požehnaný, ostávajú tri. Pre istotu. Ničím. Dole v office na peťke. Neeeee! Mám mě, to prase. Na Darmensku dozvolená, na architektúru niečo proste s drevom. Ľudská, ideš na výšku? Je, počkaj, Segra chodí s drevom. Segra chodí na niečo s drevom, zaujímavé. Dáno drevo? To bola paleta vonku, pišta? Dáno! Jo, to bola paleta v garnu, no. Už len dole na mostave jeden gen, niekde. Sem v recepci, sem v recepci. Nabúral. Čau, tu niekto hľadá gen, že? Máš? Aj. Jo, mám ťa. Aj Hunter.
A já to greeduju už zase. Pome, predběhneme Huntra, pojď Remo. Určitě. Máš průvko. Tak robte co chcete, mám tu box vělovi. Horvát, pomaly. Horvát, pomaly, máš pri vysokou rychlost. No, killera. Vidíš to? Easy club. Ďakujem, killer. Ty peniažky ti pošlem zajtra. Držíš, padla taková bílá věc, Maré. Já budu vyset, já budu vyset! Pomáhá, co jde rychle, jak smě! Fuj, to je hrozný, vole. Já se bojím. Pinkerer. Pěkně, Šimon, rozumím. Jde za mnou, pořád za mnou. Má. Má sur. 3000 ten, bloodlust. Lidně mě tady nechte, kucí. Otváram zadnu. Proto, že jdu. Aha, a on jde, on stojí pode mnou. Tak zdrhněte. Stojí pod tebou? Ne, tady, počkej. Teďka šel do mainu. Teďka je v mainu. Mám mě, asi. Viděl má. Ale jo, stojí jako proxy campy. Mám zadnu bránu 9-9, potřebujem, abyste odišli z kurega. Ke mně zase. Idem. Stojí tady u mě, stojí tady u mě. Hlavnou, tak zdrhněte zadem. Ne, čo, ved hlavnou bránu. Choď, každopádně potřebujeme one. Potřebujeme, abyste odišli skůr jako já. Stojí pode mnou furt. Spomáš pri vysokou rýchlosť, vnímam jenom šiestým smyslom. Mám závrat, presne Nika, presne tak. Vysokou, ale odomysl, neviem, jak sa volá. Hrát stojí u mě. Chalani, bežte prosím, já potřebujem, abyste odišli skôr jak já. Neviem, kde je Hunter. Ja som... Hunter je tady u mě, ale to je... Horvát, bežte prosím, kým píšte umre. Uteč. No, kempí mě. Pohodička. Ještě Horvat, prosím. Mám 1 z 8, 2 z 8, dík. Very good, very nice. Už by som mal 5, lenže som tu ptal na Bagana a... Prostě... Som tu 5. Čo mal? Jo, Tinkerer, Pop, vedeli sme Bumblezu, asi sme nevedeli a Surge sme vedeli, takže za mňa fantastická hra. Jo, to nejaký. Gas Heaven 12, tak to je pohoda, som pri mene, som na desine. Ja tiež. Nemá letal. Idem robiť main, tam pôjde killer ako prvý. Mám... Mindbreaky bol. Doktor. Ha, mňa netrafí. Číta aury. Keď niekomu dá flash, tak číta aury. Takže no, má nejakú červený jed... ten... Viete, čo myslím? Červený je do neho. Či ti vypehlo, že má? No nie, ale prečítal aury, keď mi dal onu. Gapavl. Prečítal mi aury, keď mi dal ten flash. Ten šok, no. A kedy máš prázdninka, kúzaš? To robí ten playlist? Ešte myslím, ľudská, že to robí ten playlist. Ježiň, ja som tak vďačený, že mám toho Column Spirita. Ja som úplne v chille túto hru. Prčic. On to nerozbil? Ty bolo fakt, že ne? Horvát, máš deja vu, či nemáš? Ani ja. Tak nájdeme nejaký gen, čo je trošku ďalej a pojeme nad. O jeden preskočíme. No tak myslím. Chcel by som sa spýtať, tak sa pýtaj. Ale nie, že sa zase trigger nešpíštej. Tam, vľavo, tam. Tu je gen. Kámo, tu nie je gen, to je najbližší. Čavo má proste bloodlust 3000. Dobre, poď, to už dáme. Pežer, alebo no, dáme to. Jo, pašné skillchecky. To je... Pakaží mi cícky. Hned to bude. Že vraj, už môžeš ukázať ženské kozy na Twitchi. Poď mi hilot, skoto. Takže poď ďalej, ale však furt mám rádius, jak prasa. Dá šok a nájde ťa, poď sem, kde si? Však... No jasné, bliakaj. To je, no hilot. Á, ide naspäť. Tam, kde kto zakričal. Jo, tak to nestíhame. Ide do šeku, alebo k šeku. To nestíhame. Počkej, Katy, nemôžu? Je za tebou, Pišta. Jo. Nie, ide po mne. Ne, ja som to dosral. A on to dostal taky! Ne, tady je basement, dláje! Já mám deliverance, kamo! To není možný. Kalanin, kde jste? Projdi okrem.
To čo robí? Projdi oknem, když seš koště. Na keru, znova, po mne. Na keru mater strieľa teraz? To nedává zmysel. Aby někdo na save, víš? Počkaj, on sa tak bojí, že ho niekto savene. Jo. Chudáčik, malinký bobišek. Ale dobré, chlapci, dobře jste se činili na těch genech, koukám. Ďakujeme. Verím, že já tebe někdy v životě pojem tuto větu. Je ten Chase. A víš, co chci říct. Jo. Taky to Chase neučí v školkách, no. Ale mně se líbí, že to, že jste udělali takový progres na genech, ale... Můžeš tam být, musel zastavit progres. A že tu nebudu paletý. Ale podle mě on přijde zpátky. Mám takový pocit. Dává velký šok. Tam je nikto. Já bych nejdřív vyběh ven, asi. No, běžím k vám, chalani, takže extrémně rychle běžte von. Super, no. To nemám paletu. Nic, ježím, to je basement, serem na to. Nejdem do basementu. Stoj už, stoj. Keď si kúpim sub a keď si to skoin tier 1, to isté, keď si kúpiš suba, tak si to kúpiš za svoje peniaze, to znamená, že ma podporíš. Keď si kúpiš to skoin tier 1, tak ti to kúpim za moje peniaze. Tým pádom dostaneš suba, ale mňa tým nepodporíš. Ale kúpim ti suba. Ale mňa tým nepodporíš, pretože som si ho kúpil sám, takže som ho prišiel peniaze. Ale budeš mať suba. Čiže keď náhodou máš čo jem, takže proste chápeš. Keď si ho kúpíš, podporíš mňa, keď si ho kúpíš za Skotos Coin Tier 1, tak ti ho kúpim ja, čiže vlastne máš suba, ale ja z toho nemám nič. Ale mám z toho to, že si vlastne divák, takže to je v podstate pre ľudí, ktorí nemajú peniaze na rozhadzovanie, alebo majú teraz, nemôžu si dovoliť kúpiť suba, tak si ho kúpia cez Skotos Coin. Vieš? A tak ja im ho kúpim, aby mohli mať suba, aby nemali reklamy sprosté a tak ďalej. Budem okolo teba. Ide po mne Horvat. Prečo si nebol schovaný? Dáš mi heal, prosím? Za ne musíš bať. Nie, spíste, nie je to vôbec trápna otázka, prečo tak bereš? Môžeš ísť naspäť na ten gen. Naša trader je zokrát, dostali všetci 5 včet. On to kopal. Za teba stojí ten. A sloppy. Ty, ale pekný má ten skin na toho doktora, krásny. Strašne sa mi páči. Luboš, vieš, prečo berem vigil? Prečo? Bo všetko ti ide rýchlejšie dole. Jaj, to je true, ty kokos. Jaký gen si šiel robiť? Robíte ten, oni ten mid? Niekto? Ja dávam ušetku. Ide preč. Mid nejdem robiť, no tam je killer. Mid. Kde? Strieľa. Ďakuj. Preč to Lauri. Jo, dík. Dobre, mňa ešte nieraz to nezasiahol. Ide po mne znova. Večera. Bruchuť. Čo máš dobré? Ďakuj. NIE, TU JE EŠTE ZABLOKOVANÉ OKNO! Aktuálne skill checky. Rozbíja mainu. Zatím. Snapuješ? Ne. Jom gen. A má sa mi za surč. Ide za tým, čo opravuje tam pri týchto. Nie, išlo preč. Ide... Neviem kde, nevidím. Kušeku ide. A ide ku vám von, bacha. Dobre, už nemám Mindbreaker. Nebo teda Exhaust. Jde po mne, čovu! Schodil sem šek, absolútne bez... Horvát, prosím, choď po oného, po Anhook. Absolútne. Ide náspäť ku genu. Jojo, lebo je skoro hotový. Šo zpátky ku genu. Kope gen. Jede za mnou. Aby sme nemali 3 gen teraz. Nebudeme mať. Není. Joj, pozor Pišta, idem tam. Mám hit. Mám hit. Aj kebyže je 3 gen tam, máme rozpracované geny už. Dobre, som v riti. Ježi, jak to robia tí 360? Prečo im to vychádza, mne nie? Bude rapšená, bude old. Bacha, poviem na hook. Teraz. Ide k tomu, čo opravuje pri mne. Ty vole? Netola! Jo, odpojilo. Mi spadla hra? Odpojilo. Aj mne. Nie, to vám nepadla hra. Padol server, keby vám padla hra, tak... Máte načítaciu obrazovku, nie? Jo, disconnectlo od serveru. Klap. Nice. Ďakujem. Behavior, výborné. Mal som... 0. Som spoko.
To... Nemám nulu. Zarátaj to ako hroznú hru, toto. Sword, Sloppy, Mindbreaker a Brutal. Nemal ani Scorch, ani Hex? Nie. OK. Za uličku. A všetko je Basement. Check, Basement, check není... Oh, Pinhead. Poď hneď pri šeku, Horvát, poď Jigen. Ja som úplne na diagonálne od vás. OK. Remo, tam kde si ty je 11, hej? Šek je 5. Dobre. 12 je hore ako keby. Tam kde je traktor, to je devina. Len aby si chápal, ako je otočená mapa. Keď málo idem zacvičiť... Zacvič. Toto bude dobrý killer, keď si dal mapu. Market, ja ďakujem ešte raz. Veľmi si to vážim, ďakujem ti, slečna. Musíš mi potom povedať, keď budeš pani, aby som ti nehovoril zle. Horvát main potom? Mhm. Dobrež. Píšca, bereš kocku? Oddychnú aj vypnúť chvíľku. Matúško, presne na to sme tu. Dneska pohode deň, chill, nádhera, šlo to. A paradička. Ja. Chalani, treba one. Treba kocku. No, pri nej bol pišta. No, aj je pri nej. No, nejsem. Exploiting. Honí mě. Dobre, ničte všetky totemy. Ešte proto je... A? Ide rozbíjať main. Rozbil mainové dvere. Ty vole, kde je ten týpek? Méně. Porti. Jde se někdo pro Anhook? Keď vás hitne... Dobrý, chytil mňa. Keď vás hitne, tak prečte aury. No aj už ide po mne. Horvát, kde seš? Čo sa preč? Méně. Sem asi ešte tento alert neslyšel, a? No, to je scary, no. V mainu. Na heal. Nej. Cool. Hľadajte... Defender. Aha. Dobre, ničím totem na šestke. Na šestke totem ničím. Hex? Nie. Co? Totem, aby niekto ďalší nemal plating. Jo, takhle. Dotka je dole na sedmičke. Remo, máš plating, že? Aj, dobrá. Ale už predtým som mal plating, že? Je tak to dement potom. Dojde po Anhook. Tak ja robím gen. Dobre. Jde do mainu asi, ne? Robím šestku. Nie, ide tam... Počkej, nie. Ja robím tam, kde... Desinu robím, sorry. Desinu, nie šestku, desinu. Rozbil tiež dvere v maine ďalšie. Ja som sa bál, že marketka nebol počuť. Pol mi gen v maine. Chalani, Remo má stage 2. Ale dal mi reassurance. Ale stále máš stage 2. Môžeme si vyhnúť sa rájť. Bež tomu niekto zít. Čau, Lucy. Nie, už je tu zás pri mne. No to dejte geny. No a nechcem, aby Remo umrel. To nedáme. To nespravíš s tým nič. Chápeš, už mi to skončilo. Musíme ísť? Jarmin gen, tak píš to s Horvátom, chodte. Aj keby výmena, nesmie Remo umrieť, to nedáme. Traja 4 geny. Neboj. Dobre. Ja mám deliverance. Uteč. Super chalani, Remo, bež. Nejde po tebe, Remo, že nie? No, dá, no. Ty kokos. Samozrejme, Rema bere prvého. Ježiň, to je... Ach. To treba rýchlo geny robiť. Jo, no. Nič inýho. Mhm. Bo tu zbytočne budeme padať. Já mám ten deliverance, což mi tady klidně nechte. Protože já teď oba dva totemy, vole. Cože? Se mi snad dá, ne? Co to je, jako? Čo? Však on požehnával? Dobré, tu kde stojím? Vidíš, kde stojím? Pišta. No. Tu máš svoj ony, plating. Jo. Já jsem mal Remo. Já jsem mal Remo. On mi zhasol a zapalil se. Já jsem mal Remo. Okay. Lebo nikto ani nevysiel, ja som musel Remo, počkaj, alebo Remo mal 2. Delite tie geny, jo? Delite tie geny, ja mám deliverance. Aj. Rob gen. Bo to je... Do mainu? Ty vole, to je hrozne nepříjemný, ale jestli...
Musíte, já nemám ten heartbeat jeho. Já budu mít ten plaything, takže musíte říkat, jestli to... Nemám jeho heartbeat a nevidím ho. Moonwalker, jiný plný radši používat, musím za sekund. To... Tak můžeš se zvěsit. Aha, já nemám deliverance, ty vole. Aha. Protože ty jsi šel dolů hrozně rychle. Ty jsi nemal safely unhook. No, jasný. Ty jdeš dám ti heal. Dobré, no. Ne, běž to... Chod si zničit ten hex, jo. Věš, kde ho máš. Jo. Tam v rohu, v těch ruinách drvených. Aha, tak to mi vůbec nedošlo tohle. Ty jsi nemal safely unhook. No, jasný, no. To se mi stalo včera i s tím, s Horvatem. Ty vole. To bylo dobré, že jsi. A nemá Fentiment to ještě? I? Ne, neviděl jsem aspoň. Ale ani kocka. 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 No já robím gen. Píšta, no, musíš po kocke. Já nemůžu. Já nemůžu. No teď jsem deadhook, co bláhnu. Čvolo? No a teraz vykrikněme, všetci okrem mě. No tak běž to, tak běž pro kocku. Já dodělám ten gen, co jsi dělal ty. Běž pro kocku. Já jasně vykrikněme, keď on najde kocku, ještě já jsem sprostý. Abo keď to berie, no. Pustí ma. Nemusel si ísť až tak dlho. Dobre. Treba naháňa killer? No to ja to dúfam. Čeho? On ma stratil. Aj, už ide ku kocke, alebo ide dať dole totem. Co si mu dabil do toho? Ja viem, schválne. Aj. To pôjde asi spolu, nie, ide po mne, dobre. Nie. Dobre. Menduj. I came. Dobre, 50 reťazí 1000, zomieram. Rob, ten jeden. Nechcel by som slabkou. Nechoď do mainu, prosím. Nejdem. Dobré, a poslední gen je kde? Tři pána, kde by mohl být. Chceme heal? Jo, idem dolů. Tu nie sú balety? Dobre, chlapci, som GG. Easy, nech ma campy chalani, 2 stage musíte spraviť gen. Nemám adrenalín, ale to je jedno. Ja mám ten reassurance. No, tak ide k vám. Neříkej mi, že jde na mi. Ide do mainu. Kurva. Nejde? Ide. Nejde! On fakt nejde. Začal vyhore hex, ale... Jeden mi dajte reassurance, druhý robte geny. Jeden gen je pri mne, pri traktore, jeden gen je 9, ďalší je 7. 7, 9 a main, takže 3 gen. Idem pro kocku. Počkaj, on ťa obišiel. Jo, on mě neviděl. 7, 9 a main. 7 je hotový gen. 7... Okolo toho som sa česoval, není, vidím, že zasnutý odtiaľto. Vidím normálne 2 geny z mojej pozície. Nie, ja to mám opačne jednotku. 7, 9 a main sú hitnuté. Campy ma. Daj mi reassurance a bež. No len si máte 3 gen, chalani. Dobre, portal môžeš dávať dole. Tak zbytočne tak rob gen, keď už mám reaš... Ja mám aha, skoro ony. Ja sa healnem, bež. Počkaj, keď sa začnem healovať, prídem o dead heart? A nechodím s vami. Prídem o... Nie, decisive, či prídem o decisive. Počkej, dead heart na decisive, jo. Tak mi daj heal, prosím. Strátil ho. Já mám teď nabitý ten deliverance, kdyby něco. Já nepočujem killera, ale. Ne, není tady, já bych ti řekl. Ne, to si zbytečně. Tak mi, dobré, nebude seven... Tamhle nebudeš mít ten hex, jak měl horovat ten boon. No, to hej, lenže je tam killer. Robte gen. Dva je robte, on nějak se chasuje. Kšeku Horvat, hej.
Hej, bež k šéfu. Kobro, priprav sa, hej, keď skončí hra, bude hex, určite. Kde je gejta nejaká, nevidím nič. Aha, vidím. Gejta je na 11 a druhú nevidím. Nebude gejta 12 a 5? Jedenáctka je gejta, vidím mu. Dobrá, dobrá, Horvatík. Máte to. Jedenáctka. Jo, 11 a 1. Go, kurz, dobré, no. A já mám plating, takže ho nepočujem. No, no, je na midu teď. Obchází main. A šel na tu jedenáctku. A je dobro Horvata. Přišel tam. Šel na tu jedenáctku, teď je tak na devíce. A my máme dost času to. Máš plating, Horvat? Jo. Ty vole, to je tady takových totemů furt ještě, jo. Jde náspäť. Healujem? Asi healem, ne? Stíháme. Jako, jakmile mu dočneme tu jeho sračku. No, a pozera brány, ale... Jedenáctka. On našel, jedenáctka. On našel, aha. Nie, nie, nenašiel, nenašiel, keby ho našiel, tak zakričíš. Rovno ku jedenáctka ešte. Jedenáctka je 9-9, kalani. Ja nemám radius. Píšte, čo robíš? Tady není tá... Jak som už čehol? Boon niekde? Nebo Hex, nebo co? Ne, utekajte rovno. Poďte na jedenáctku, gate je otvorená. A Hunter ide pred mainom. Nestíha. Tam, Ľubo, presne tam, jak pozeraš, tak tam je. No to nestíham otvoriť, ale... No, to je GG. No čo nestíhaš otvoriť, ale nestíhaš. No ostíham, ale on nedobehne. Kup čas. Ty vole, to je škoda. Podpíš to. Utekaj už do tej brany. Ty vole, to nestíhnu. Bež. Dík. Otvor... Čo robíš? Mám však... Dobre. Už mám lít? Už je to dole. Dobre. Tohle tomuhle říkáš 99? To je 97. Bere mě, máte dost času. On tam je a proč to neotevřel Skotos? Pod dnu. Proč to předtím neotevřel? Když lebo, lebo však jsem myslel, že je 90 Horvata. A tím pádem byl oný, Balvarden. A... Bychom stihli oba, no. Pojď Horvat, jdeme spodom. Já nevím, Blackwarden se moc nehraje, že jo? Kam jdeš? Ne. Kde jsem? No a utěkajte rovno, jeden dostane, druhý blokuje. Horvat? Dobre. Bež, já mám o jeden hit navyše, bež. Že, víte, že můžete sami sobě jakoby breakovat ty chainy. Jo. No jas. Dík, papa. O, dobré. Bladvardon! No však pišta! Aha. Hezky. Ještě, že ma nikdo nepočúva prostě. Ježi, já jsem to tak vravil, prostě mě tu nikdo nepočúva. Tak to no. Tak to jak nás mohl vyndat, když má endgame perk takhle? To mi vysvětlete. No pretože tuneloval. Nie, on je kocka. Spravil kocku, že kebyže nesolvuje ju, tak by si tento ušli bez problému. No ja som nepochopil, proč sme proste jenom neodešli. No Baremo bol vytunelovaný. Ja som nechcel otvoriť gateu. Ako dlho bude trvať tá stračka? Minútu. Ale už píšta vysilňuje medlo. Nie, tá sračka, tá reťaze. Ne, neber kostku. Neberem. Tie reťaze... Mám sa zabiť? Nie, ja odídem bránou, ja len potrebujem sa healovať, lenže on má tie reťaze, že áno. To sa nehealneš. Healnem. To asi ne, no. To nestihneš hlavne. Hlavne, ten Horvat, když umře na hooku, tak je to dvakrát rychlejší. Dobré, no.
Ide okolo mňa. Pred mňou, predo mnou. Počkaj, do brany, ide do brany. Bež mi vieš, Kudos. No on ťa videl podľa mňa, ne? Bež, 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 bež. Blood Warden je smrtiaci až od polky progresu na plnej rýchlosti. Jo. Máš ešte Devour. No. Devour. Počkej, ale... Ja, nie, ja som zničil Devour. Ty si, jo, no, lebo, ale... ja, lebo môj Hex zhasol. No aj, Remo bol na huku, horí mi Hex. Klencujem ho. Remo umrel, zhasol. Ja vrajím, ja mám plating Remo, 100%. Pištu zavesil, zapalil sa mi. Takže 100% vedel, že ja mám plating a Jurovi celý čas horel, to znamená, že Juro mu zničil Devour. Takže mal Hex, mal dokonca dva a nemal Skorjuk a easy clap. No, za mňa... Signals for Last se mi zdálo, že má, no. Tak... To som si nevšimol, ale za mňa akurát... to není úplne najlepšia hra. Akurát to neměl to. Vôbec. Taká obyčajná. Zahral by som mu znova a zahrali by sme ho lepšie, keby zahráme znovu. Lebo ja som ho nezničil, ja som si ho požehnal. No, tak hej. A ešte keď máš Column Spirit a je to Thrill of Torment, tak to robíš 50 genov. Takže mal Hex a po hodičke to bolo. Ahoj Didi, ahoj, ako sa máš? Takže Skotos to posral, Gunko. To znie ako výhovorky od Draxa. Chlapci, ja vás vidím. Ja vás tu krásne vidím. Bielých na čiernom. Vy špiny. Chlapci, je to tým, takže sme to posrali ako tým. Tečka. To samý jako, že já mám Deliverance, ale vlastně ho nemám, vole, protože Remo nestihl. Lebo tuneloval, no. Keď měl Remo out of record, ráta se, keď Remo schytá hit? Ako no, ale safely on... unhook? Podle mě nie. Jo. Ráta? Jo, to se počítá. Podle ale on ležel do 8 sekund. Od toho, co jsem osunul. 32. Shack. Letal. Všetci shack má letal. Hillbilly. Krev. Rval sa jak lev. Idem hore main. Ja robím 12. Ide šek, je v šeku. Dobre. To bylo. Nič. Čo máš pocit, že to bolo? Ide po tebe. Po mne? Ne, šel na mid. Ja som pod mainom. Horvát bacha. Ale tak mid a main je to samý, ne? Ja berem mid ako pozíciu a main ako budovu, no. Ale asi no, hej. Tak teďka je main na midu. Jakoby. No, jakoby jo. Ano. Horvát, povedz pred hukom. Pusti. Jdu... Ja půjdu pro run hook. Nemá barbecue? Nemá skorč. Skovos? Nemá barbecue? Nemá, bol som 2 metre od huku a ležím. Nejako vedel, že som tam, keď som bol od neho meter. Čo za sračku, ty mi to povedz toto. Jak ma videl? Akože som v rúžovom, ale jak ma videl? Ide k vám, ide k huku. Ojo. Ahoj, Toxic, where Drax? V druhom čete. Lubo, proč mi to byť, že my už proti nemu hrali? Kvôli čomu? Proti hlubili mi. No v tomto skine určite nie, ale... Čo, pozrieme meno. Len nekúkame mena po hrách. Halo, ja som na tvojej strane, že píš tam o výhovorky, nie ty. Aha, Drax, ty si to myslel proti... Ja nie som zvyknutý, že mňa niekto zastáva, vieš? Ja som zvyknutý, že všetci sa pripájajú k Pištovi a kopu do mňa. Jako do kusa hovna. Poďte, môžete. Provatík, sme dobre. Daj mi heal, prosím. Tu sme dobre. Daj mi heal. Robím, tu sme na dobrej pozícii, sem nevybehne. Mám, mne sa zdá, že má istý skin, tak istý jak predtým. Áno, preto robím. Fakt? To je... Ja si nepamätám tohoto hillbillyho. To je Mike? Neviem, možno. Že to je Mike? No, Mike to není, to by som si pamätal, že som pred ním utekal celú hru. Jdeme na mid, healnout toho. Nechal ma. Choď, ja robím Gendolu. Na sedmičke. Ide na main. Nejde. What the fuck? Poskákal som mu, ale asi nechcem ho naháňať. Kude sem, kamo. Ale ja mám to čo dobyť, robí čo? Ten killer? Kamo má zapnutý stream. Ver tomu. Ne? Beha presne tam. Dobre, to som posral ja. Beha presne tam, kam idem. A nikto tam nebol, ale ide tam.
Propni si kameru, si daj na seba, no. Ne, tak toho, tak běhej po mapě prostě. Dám si doru, aby nebylo vidět. Nevím, kam jde. Neramit, no. Já vezmu chase, vezmu chase. Nevím, kdo jdete po mne, hej, nedívám se, aby nemal, nevím, kde jsme. On není dobrý vůbec. Není, já jsem slabý tuto hru. To já si uvědomuji. Není dobrý? Dobre. Já mám ten, já mám to dali. Takže chillujte. Dalo se na krátkom lupe s ním akože to stočiť. Jo, já jsem to posral, já jsem před ním utíkal do roviny jak dement. Pojď za roha, daj mi heal, prosím. Za váma, jde za váma, tak já to hned popnu. Sure. Dobre, idem main. To asi nestream snipe, ne? Já si myslím, určitě. Že ne. Určitě ano? Mhm. Bo není možné, že by on tak za ním išel. Ne, podle mě nestream snipe. Pojď do šeku. Len já jsem slabý, podle mě. Pojdem po Horvata, hej? No. Já zkusím preskočit okno. Hej, jde sem. Pojď ho rád do rohu, dám ti heal. Dělám šeku. Počkej, ale to vy musíte udělat gen někde na vaší straně, kucí. Jo, jo, mám to v plány. Abychom se netrojgenenuli. Netrafil jsem. Trafil jsem. Vidíš, na dva údery, vyhýlovaný. O, dobré. Dobre, zdržel jsem. Pišta, pusíš, daj, onaj, pusíš plán hook. Pojde. A ide... Ide na vašu stranu, jak si dvaja. Discord. Je tu, dobré, má Discord, neopravujte viac ako jeden. A my zhora to zhoba ja dva hooky, super. Pišta, dobré, ja idem robiť gen. Choď po anhook. No, on jde po mne, to je dobré, ja idem po anhook. Horvat, najdi si gen. Ne, počkej, ja som u hooku. Však hej, ja som povedal, že ide po tebe, tak snad nepôjdeš k hooku. To nebol dobrý vákum, Pišta. Pôjde vákum. Co děláš? Však a není vakuum to, že máš dropnou paletu tak, aby si dal stun? A já jsem nebyl chase. Vakuum je to, že tento, že přestaneš držet shift. Přestaneš držet shift a schodíš paletu v chůzi a hrozně daleko od té palety. Jo, rozumím. Aha, se naučím nové věci. Tom se vám milá slečna ospravedlňujem. Proč je toxic, za čo? Dobré, choďte pre Anuk. Já jsem baba. Kucí, Anhook, někdo? Jeden z vás? Ale hned. No, Horvat má viac genu, takže jdem já. Jak jsem padl, tu jsou dva geny. No. Ide na aspekt haku, asi pojde. No, musíš. No, je asi nic. Ne, pojď sem dávej. Však musím počkat, kým se zastaví pilu. Nie, to není buba. To po mě, nejde po mě. Ne, pojď. To je teďka jednogenový. Hele, Hunter má vlastně to? Na 12 gen, ne? Zadarmo. Já mám rozpracovaný gen, dole. Heal? Já mám tento. Adrenalin. Ležím, jsem dead. Dead hook. Jaj, škoda chalani. Tie prvé dva hity boli, jak keby som to včera siahol. Kde ide? Neviem, mám animáciu. Carama? Tu nám. What the hell? Tak by treba, som mohol pekne vyhrať túto hru. Musíš sa nechať hitnúť, jo? Máš ten adrenalin. Ja som ahojte chalani. Vole. To je škody. Nevadí, pojďte tu tati. Tak to má ale, fakt nemá to barbecue, kamo. Nemá. Neviem. Nezožal mi jen token počas celé hry.
Na stream snipe iba. Nepotrebuje barbecue. Jaro, ty výrat. Děkuji mně, moje bránáčku. Nevie o tebe, Horvat. Ide k Pišto k tebe. Schovaj sa do krikov, Horvat. Nie, nie to ten istý. Dajte pravidla 4 sekúnd na dvakrát. Proste, keď pôjde k jednému, k druhému, otvorte si na 4 krát. Mám ho tady, teďka, mám ho tady. Horvat, otvor si na C-čko. A, jde spátky. Už neskoro, už ti svieti. Horvat, už otváraj. Už ti svieti, to už je jedno. Musíš to na C-čku skopnúť. Ja to taky podržím. Na C-čku. Ne, ty nemůžeš ke mně, otváraj. Našel Horvata. Pekne. To dobrý, som pre... Čo prosím? To čo bol za hit? Coup de grâce, to príde. Cik. Každý hit, čo je ďalej ako na pol milimetra. Ja s Horvatom naraz. Coup de grâce. Nie, Horvat, odbíha ti. Ja mám baterčičku. Mhm. Tak na druhej strane mainu. Kde? Na druhej strane? Na bod mide. Teraz sú na 5-ke, nie. Jas, to nevychádza. To ty, Horvat, ty si raketa. Počúvate, oni Tommy Hillbilly mu zobrali M1-kový hit. Však Horvat je hitnutý a napriek tomu nehituje normálne, čo robí? Kurva. Takže dívaj na ten Bad Warden a neotežia ani píšte. Easy club. Nejde rovno za píštom. Hej, ideš anhooknúť Horváta, čo? Ja jdu utočiť druhou bránu, ne? Si frajer. Easy club. Možno mu to vyjde. Hej, čo... Či... Aha. Proste píšta. Čo dodať? Ja by som to spravil, co ísť. Mal Enduring, Coup de Grâce, Horvatík, potlesk pre nás proste. Joj, prečo nemohol hrať Andrejsku? Letal a gitačka. Za mňa, aká bola táto hra, chalani? Pre vás? Á, úplne pohoda. Taká normálka. Dobre, normálka. To som opele, víš? 40. The Pale Rose, som na mene, som na jednotke. Nemá letal. System za mene. Mapy, úplne. Všetci sme zase pokope, ježi, ja to tak neznášam. Ale rozdielte sa, hej. Veď hej, ja bežím main. I vole, zase. Zase hillbilly. Bežím poza main. Tie vrany. Tie vrany, čo vyleteli, to som bol ja. Zase nejaký dřevorubec. Ty kokos. To je super, že bežím cez celú mapu sme bežali, aby sme sa našli. To si to řek. Ty poď sem. A ešte ma buchni. Má asi Discord, no. Nemá, to by šiel sem. Tak ďalej, tady ten ja budu dělat tady. Jo. Zatím. Jo, mne neháš, to je nebezpečné a ty ideš do bezpečia, ty pusy. Já si to pojď otočit, no co? Pojď to říct, no. Tady v pacaka zase. Rob gene, nevymyšlej. Je po mne, Pišta, bežím tvojím smerom. Je, jde po mne. Jsem skotos. Bojím se killera. Má crowd control, zelený. On fakt jde prostě vedle mě, vole, co to je? Má crowd control, no. To ale znamená, že tady bude hex někde. Ležím. Do rytí. Vysíláme pana Huntera na hex. Bacha, idem na Horvat hex, na hex, Horvat hex. Hledáš? Čo kapela? Jo, hledám. Hup, púšťate. Za šekom je v rohu gen ešte potom. Jo. Nemá nič, ide isto? Ide... Nee. To čo spravil, prešiel meter a ide k tomu, čo opravuje gen na loďke. Vlastne tu není loďka malá, že? Jakže nie. Je tam malá loďka? No jasne. Hej. To ide po mňa. Yeah, make your choice, tak to ťa healovať nebudu, kamaráde. Sa healnem sám. Nebrzdí ma! Ježi, serem to, ja už píšte s tebou nehrám, fakt. Koko, cože? Normálne si ma brzdil! Vždyť si mu biežel do ksichtu! A preto je teraz za mnou, hej? Chcel biežet. Ty kokos. Seren to fakt. Dobre, už však už je po mne.
ty kokos, 27 space. Som si aj pospal necelú minútu. Kobro, to ťa mikrospánok nezalomilo. Kámo, čo to je za zvuky? Takýto... To ešte má modrú pilu. To modrá pila. Modrá pila. Aha. Dobre, stretol mne. Dobre, už nenašiel zase. Nikto nerobí, viem. Hľadám ten hex. Ja som prešiel od šeku... Ok, šek 4, 3, 2, 1 až po mainku tam nebol. Ja idem po okraj mapy, od mainie k šeku. No viem, že pri šeku sú dva spoty na ony, na hex. Ja to som posral. Yeah! Yeah! On má Franklin! To prase! Ja jenom normálny hit mi nedal, takže to neviem. Takže Franklin, crowd control. Jde po mne, nejde po mne, nejde po mne, nejde po mne. Sedem na to, robím gen. Už jde zase po mne! Co som to udělal skutus? Ten čítaj počas genu moje spravy, tam čítaj počas... Ja to neviem prečítať. Už rendurujem prvý diel. Drak zdávaš na YouTube, teším sa. Bambúzl. Má bambúzl? Nie. Ne, má crowd control. Dobro, čo trpeš sračky? Crowd control a ešte jednu vec mal. Čo si to vravel? Crowd control, Franklina, Maker Choice a... A letala, ne? Nemá letal. Vy jste říkali, že... Nebo ne? Ne. Aha, OK, tak nevím teď. Ale mohl by pro mě jít někdo, kdo tady dělá gen vedle mě. To robím. OK. Jem já, Robromo. Promiňte. Asi mohl, lebo... Skoro se ode mě, prosím. Jo. Jsi v čísu. Máš Maker Choice, jo? Hrovat. Ne, nemám. Jo, tak neměl cooldown na to? Ale... Mám polikarní. Zutáhne k nám, ale... Bacha, pustí ma! Julec! Ne, prostě... V jakém světě to zase bude naše chyba? Já to cením, a furt blokujete. Ty vole, on prostě doslova přiběhne k nám a potom... Leee, pustěte mě! Však já jsem neviděl, že tam jste! Má nějaký addon? Na healování? Má ten, má hemoráč a to má, bych řekl... Joj, čakal, ješi. Jem na huk, to nič. Ty kokos, ale jak mi dropuje FPS, tak to je na figu. Pozor jen k tomu. Preč. Má ten Maker Choice, jo? Jo. Doma on hukne na hit, takže jak je někdo hitnutý, nikdo, dobré. Nie, mám hex. Ide mala. Má hex? Ja. Máš hex? Dobre, tak jeden clean som ťa, jeden pre mňa, jeden do 6. Či dva hexy? Nie, jeden. Jeden. Takže ste u sebe, ne? Nemôžeme... Môžeme mať undying. Čo má? Ten addon. Čo prejde cez paletu a ti dá hit. Maker choice mám. Takže ja sa jdu toho, ja sa jdu uklidit. Ale jak mi dropujú FPS-ka, tu sa nedá hrať, ty kokos. Ne, neznačam. Neviem, kde ide. Cez stret niekde. Aro, prvn hub. Nebude sa vracet? Ja si myslím, že hej. Ale pojď. Aha. Tak to jsme mohli... Tak to jsme taky mohli slyšet. Skorčuk give of pain, čiže vidí aury, či? A ne, nemůže být. Ne, určitě nejsou aury. Ne, to jsou... Že tě... Dlouho healuje. Toto nevím, jestli tě stihnu healnout, kamo. No, to bude zajímavé.
On proste prerušil, on ne. Skotoc ísť za tebou. Jo. Ja som že tak mŕtvý. Jdeš pro on hook? Môžem. 20 dní a 23 hodín. Ľudská, čo si robila 23 a 20 dní? Nie, trojgen mi, lebo mám šek a kde by si mi aj ďalšie. Ja som mŕtvý. Sorry chalani, čaute. Som dead. No, a co, ale co teď? Choď, běž. Nemůžu, já vezmu ten, já vezmu chase. Načo killer, ktorý je proste má, že ťa dá na ranu, tak si bere make your choice. To nedáš. No. Tak to je dobře, že mě nedalo to. Tady mu vyvěsím čas trošku. Jo, pokojně na okraj mapy s ním choď, no. Jejda. To jsem nechtěl. Jejda. Vysím tam, kde ty jde, no. Ale máme ten jeho čtvrtý pér? Ještě jednou teda, make your choice, Franklin. Crowd control. Crowd control a čtvrtý nevím. Nevím čtvrtý. Skoro gift of pain. A jsme si sure? To podá Remo, to by nevyčaroval. Jo, těž jsem to mal Remo, ale nevím, co to je. Půjde spát, jestli ne. Ty Remo, ty jsi taky šťastko. Nebo ne? Jo ne? Čís. Jsou na midě. Jdeme again. Remo, ty jsi taky šťastko. Nie! Nie! Do pekla! Som to viděl, jak to otáčal. Jo, má skorču give the pain, viděl jsem to teraz na Removi. Vie za vami dvoma. Jak vie ty kokos? Nemôže mať survivalence. Ja vie kam má ísť. To je... To jde za mnou, jde za mnou. Jo. Ne, je Guku. Musíš dělat gen. Horvát, prečo máš kľúč? Naše to do krabičky! Tak to bej. Viem kde je na mene Horvát, že? Stopro. Whee! Celkom hard na hoteli, chápem ľudská. A darí sa inak celkom v živote v pôvode, zdravá si? Darí sa ti? Žilu? Ne, mám adrenalin. Jde po mne. Mimo za sebou. Good. Nie, rob, bránu. Idem kúšek. On šiel dolu, to je trauma. On spadol? Jo. Troška ho vytočím. Otváram šik. Pekne pišta. Good, ale ja tady nemám vôbec nic uši. Kde je brána? Číslo? Ja som nekúkal, nedával pozor. Check. Check. I mean. 11, 5. Je pri šeku. Má ho Remo. Remo má killera. A Hunter je minus. Voda, voda. Má oný ten plot twist. Aha. On to iba nehovorí. Okay, tak... Zabudal, že si tam plot twist, že idem vytočiť killera. Okay. Ale Remo je dole. Remo je dole. Pekne Remo. Ja, on leze za tebou. Mám osmičku. Kurník. Na osmice bráne. Remo leží. To je níž. Ha, vedla.
Bežte chalani, bežte. Ale po... Víme všechny perky, ne? Aha, hej, vlastně. Ale, jo, vieme. Ty kokos, my jsme jak paranoidní chalani. Paleta duk sichtu. A to všetko kvůli Pištovi prostě. Crowd control jednotkový, Franklin dvojka, make a give out pain. Aha, počkaj, on mu robil Eton, že ti dal základný hit. No hej, to je Eton. No. Ten mal jedino štace, že mi dropovali FPS karty. GG, pekne hral, GG's. Takže čo mal? Mal Scourge Hook, mal Hex a hra bola aká? Pôda, normálna. Taká normálna, dobre. Klasika, nič moc. Taká normálka. Paleta Roxy tu byla, no? Jo. Tak je ono si zvyk 44. Ako, hej. Ako, človek si zvykne, nemá letal. Človek si zvykne a všetko je na šibenicu. Nemá letal. Nemá, robím main. Má hardbeat. Trapper. Je to trapper. Jo. Je to macik? Nie. Koda. Ah, nemá. Dám si. A já pěkně. Chcem. To jsi to skurvelas takhle? Jo, já hledám nějaký trepy, ale on asi žádný nedal, ne? Ne. No dobré. To je nějaký newbie? Nebo co? No nevím, zatím nemám ani gen. Neboj, všechno bude. Ježi, tohle to bude čerpadlo v tomhle desetiletí. Ani slovo, jsem klikol caps lock. Já bych si DBD zahrál hned za Vrejta, asi dostáhnu. Však do toho. Směle do toho. Budeme jenom rádi. Budeme jenom rádi za víc baby killerů. A oni jsou shit. Jdeme tady? Tady? Na mid? Jakoby. Nic, to tam snáňaj vole. Dá ti tam trapu. Jo. Idem main. To je demen. On to teraz musí obcházať, to je demil. Idem shake. Může ma už nechať? Išiel z druhej strany. Jde za tebou do shaku. Ja viem. Dáva trapy niekde shaku, netuším kde. Tam, kde je trapa? Nahoře, on se bral? Nie, dole je. Dole je. Dole, pod senom. Chalani, on je furt po mne. Nechcete ako mi pomôcť trochu? Nie. 0 genov. Jeden gen, pok. Ja nevidím palety. Oriti! Search. Ale ja mám krásne, pane. Ďakujem za flow. Ďakujem za mi. Je tam niekto sundát? Nebo budeš dať ten gen? Dávaj sa dole, však má veša. Máš čas? Nemusí pošať gen. On má, oni. Jo, má ten adon. Čo má? Má ten Opel Adon. To je čo? Když se s tou sundáš sám, tak ležíš. A to stíháme. Stíháte, jde k vám, jde, počkej. Remo půjde pro ono. Nie, nebež mu, dobré, je v méně. Hára, ďakujem krásne za follow, cením tú podporu. Ďakujem krásne za jedna zo 7, pane, veľmi to cením. Hau, ako sa máte, čo ste robkali. A veľmi si to vážim. Najvyššie stri, debrečko ste mali, aké ste mali hry? Harden, pocity, viac bolo dobrých, zlých. Výhry, prehry ma nezaujímajú, skôr zaujímajú tvoj pocit. Užil si hry, hral si killera, utekača. Jak sa máte, krásne večer, čau pane, ako sa máš? Tady dlouhá tráva, no. Nejde nic. Depo mne. Remo, daj mi heal, prosím. My máme také pocity z stream snipe. Už dva. Dobre sme nehrali, ale GTFko ukazuje to nejaké divne. Aha. Jo, pôjde. Čo ste hrali, Arden?
Dobre, zraňováčky nemá. Sam. To je vartapa? Jo. Že budu hrát v rejta a budu tunelovat random týpka, to je super, no. Jo, všetci tu hru budu milovat. Přesně, chodím dosrať, ukážím, že keď ty máš na hovno deň a oni môžu mať. Přesně, no. Zase to ty vyrá trpí. Black Mace-ku. Já jdu pro Ranhook, mám deliverance, Pohodě, my tě máme uryti, píš, tam vyrobíme jeden. Ani se nepozdřel tým směrem. Kto? To je killer, že Soken spravil. Vůbec. To čo bylo? To snad ne, kamo. Kde je ta trapa? Skvělý. Ty máš killera? Mám killera na sebe, no. Nie, ten, ta baba. Horvat. Nie, už to má. Nech si ho užije. Máš deli nabité? Kukot, on je rýchly! Jasne. On je hrozně rýchly. Black Mace je super. Hral to už predtým, či si hral prvýkrát? Black Mace. Prdele. Je tu nejaký Genoš? Poďme dať heal. Ale tu je napravo od nás trapa, tak pozor. Napravo od nás? Od teba. Jo. Napravo od teba je v tej tráve. V tej tráve? Jo, vidím ho. Nechceš ho zavrieť? Pef, piči. Ježišmaria. Za šekom. Dobre. Na peťke gen robím. Ja tam mám deliverance! Vlastne. Však máš? Však preto si... Nesem je rozklepa. Pome chalani. Kamu, on je nejaký hrozne pomalej, co to je? On má antiagitačka. To je, že keď sa veľa naješ. Já si myslím, že on má kontroler a prostě to nedomáčknu úplně. To je blbost, to není prostě jdeš rychlo, nejdeš rychlo, to se nedá, ne? Ne, je tam analog právě. To fakt! Jo. Ty víš, na kontroleri ovplyvňuje rychlost. Jo. Horvát asi gateu může jíst, ale netuším, kde jsou. Je tady u mě. Ty se anhukneš, to je... Deli se ti nevypne náhodou po napojení brán. Remo, dorob to. Běžím gateu. Je pri nás. Nedorobíš to? Robíš to. Robím. No, way out. Good. Ale odštartovali jsme to naraz horvat. Mám taký pocit, že krásný. Tento. Ty som to pustil. No je. Krásny. Top. Dám si. A ja si dám Kaťa. A ja scu. Ukáž, máš tam bobra? Dobre, ide ku tým. Čo tu, no už ide za niekým. Poďte rýchlo po mňa, poďte. Jeden. Manoed? Ja otočím gateu. Manoed, jasnečka, že Manoed, potlesk. Takže to sme ako v prdeli trochu, ne? No ste, kým nezničíte Noed, tak aj. A Noed je kde, kamo? Neviem, za chvíľku uvidíš svietiť. Nie, už dávno svieti. No ale na malú vzdialenosť. Hral som nejaké Drake späť a nedohral som to, odohral som to znovu a sme už v polke, pekne. A Half-Life-ko pôvodne si hral? Schovajte sa do rohu mapy, však gatey nie sú otvorené, neriešte. On to šiel čeknúť, ne? Týchto ten Noed, nebo? Netuším. Ja ho nevidím. Mám ho. Dobre. Vrací si k háku. A nečesuj ťa, Remo. Dobre, tak Remo, klensuj. Chalani, po mňa. Horvát, haló. Je po mne. Ja umrem. Neumreš. Ty vole, aha, tady není okno, do prdele. Pôjde, ešte si nevysl, iba raz si vysel. Chalani, poďte ku mne, dáme reset, nitraja. Horvát, pomôcť. Dobre, chlapci, tak, takže, chci mít otevřenou bránu, chci mít 3 protection hity a chci unhook a top notch komunikaci. Zaříte to, děkuju. Noč má niečo so zemiakovými ňokami? Top noč, ako... Jde k vám, ale asi. Asi jde k vám, no. Pak, a mu nabehnete to. To znamená, že pro mě můžete jít teda. Já už idem. A Skutus bránu. Nemůžem, mám killera. Skutus má 2 huky. Dobré.
Ježi... Nechal no, musíš, ho, musíš ho sundat. Nechal má, nechal má. Se... Dobre, ide po ňo. No dobré. Idem gate, idem gate. Ja do bránu. Žiadna není pripravená. Bránu, bránu. Ale idem 7 idem otvoriť. Idem tam. Idem bližšie ku vám, chlapci. One, dvom. Pištovi, Gromovi. Dobre. Otváram 7. No, ja jdu pryč, ja som na hit. A on nevidel ho mne. Jo. Kam ide? Kúre po mne! Dobre. Brána otvorená. A ja mu idem zobraziť, rýchlo. No ja som v žiti. Ja tam nemám vôbec nic uši. Brána 9-9, píšte, nevidím, kde si. No on ide tam, jak si myslel. Ty kokos. Ochoď otvoriť v gateu. Jo, ochoď! Litečko! Je brána, dobre. Je brána? Brána otevřená? Je, je. Litečko, kokos! Kde hit? Jo, děkuji. Dobre, už to moje zobral. Jo, musel jsem si to trochu vybrečet, ale děkuju. Kam jdeš, pojďme. Běžte rychle, běžte, já potřebuji posledný! Ježin, keby ta prvá hra, kdy jsem mal ten challenge, jsem to splnil, už mám hotový challenge, ale keďže jsem mentálně chorý, už dávno, a dvojku si hrál Alphive. Cg, cg, pekně chalani, GG's, pekná hra, pekná hra, pekná hra. Má safe best, chlapci. Ale však je to úplný, včera to stiahol prostě. Ignore link. Počkaj, já si tím prečtať. Ukáž ma, ty trapak. Jak se dostanu na jeho link? Musíš klikat pod jeho meno na 1000 oných a raz trafíš. Koreán. Ja nefungujem to moc. Ignore link got hacked. Nefunguje. Má 200-300 hodin v debrečku, no tak to sedí. Tomu odpovedal. Korea? Ukáž komentáre. Severní Korea. Minus rap gay. Good killer. Plus rap fast, blablabla, neviem. Plus rap good fast, sniper. Fast tar... Targo... Vlia... Kočka... Žena... Ty vole, co to je za random věci? What the hell? Vůbec netuším. Mal Hex, nemal Scorch Hook a hra byla fantastická. Kobro. Ano, ještě na starom kompe, ale s jednotkou, pekne Harden, pekne. Super, to som rád užíval aj Black Mesa. Black Mesa som hral a veľmi odporúčam. Určite choďte kúknuť Hardena, určite. Veľmi cením. Chlapci, ďakujem krásne za hry. Skoro s challenge som nedal, ale je to preto, že som slabý. Takže... No, a mne chýba 11, takže... A mne chýba, aby dvaja ušli skôr ako ja, no. Ja vám krásne ďakujem za hry, bolo to epické, verím, že aj ľudia si to krásne užili na YouTube archíve v záznamoch a keby ste chceli viac, tak príďte s nami si pokecať na stream a vidíme sa pri ďalšom videu na YouTube alebo na Twitchi. Predkraja, Sures. Ešte pozdravte, chlapci. Čus.